A poď si, divoča. A na ňu. Tak, to je ono. To je ono. Dobře. A držo. Držo. Držo, taká parky. Držo. Držo, pořád. Tak, tak. Dobře, hlavu. Dobře, kuzure, ano, to je ono. To je ono, kuzure. Dobře, pořád je to sejkomi, dobrý. Ještě to drž. Jo. Super. Já bys neopekal ty parky. Tak budu opekat.